Hej, what the fuck je, ty vole? Oni ho fakt přemyslili, ty kokoti vyjebaný, ty vole. Jdu to obejít, abych měl jistotu, že je to on. Musíme mít důkazy, lidi, ty vole. To je, ty vole, všichni dělají důkazy, vole. Jak my musíme taky dělat důkazy, ty vole. To je jak nejde, ty vole. A nebo ne, to poznám, to vidím, vole. To je on, ty vole. Jeď, jeď, jeď. Takže what the fuck? Tady ho máme, krasovce. Dobrej. Mám ji u sebe, kdybyste ji chtěli náhodou podepsat. Aha, aha. Takže od teďka už se... Netočí vůbec, jo? Dobrý, v pohodě, já to mám tam takhle stěnou. Jenom jsem se chtěl zeptat, jsem tady na dvě otázky. Vy jste ten petiční stánek přemístili od tamtu z toho rohu sem? Tak vaši nadřízený, nebo ty, kdo to tady provozujou, pan Smetana? Vidíš ten stán? Je furt stejný, co byl tam, no. Musím se pojmem, že je tam. Vypadá, že je tady, akorát se mi tomu nechce věřit, no, jako. Chcete podepsat petici? Ne, jenom koukám, protože to na fotkách vypadalo, že to je na trávě, tak koukám, že to je teda na chodníku. Chcete něco říct? Netočte se k nám závě. Ne, já jenom zabíral tu tožbu tady, že nejste na trávě tamhle, protože to by bylo neoprávněný, ale že jste na chodníku, což je samozřejmě oprávněný, jo, tady na chodníku by můžete, že jo. Jo, takže to je v pořádku. Hlejte se, dneska jsem tady opravdu jenom na skok a s tobě se zavábá zase někde jindy. Pěkný trošku, že jo? Život není těžký, ale... Život není těžký, jenom ty jsi slabý, no. Přesně tak. To už mám dlouho, to je pracovní triko. Život není těžký, jenom ty nesmíš být slabý. Tak to prostě je, že jo. Nebo to neznamená. Já jsem se dneska jenom přišel. Jako každý, spadnul jako dolů na držku z dusí a zvedal se zase znovu, nebo respektuje asi skoro každý, že jo. Jo, pokud nemáte. Rodiče, co mají miliony a co prostě ten pás brzděj, že jo, tak každý někdy normální člověk spadl na hubu. Jo, ale já jsem se dneska vložil, že jenom přišel zeptat jako, jestli to je skutečně tak, že jste tady, že jste si tam, abyste se tam přemístili a už tady zůstanete. Já jdu zítra do práce. Já myslím, to je stánek tady. Stánek tady asi... Zůstane. Takže tady dál budete spát a podobně, ne. Co se tady spí. Takže v noci, takže to zbalíte na noc. My spalit nebudeme, takže to funguje tak, jak to fungovalo tam a jak to fungovalo. Takže se tady prostě bude spát, všechno toto tamto, jenom že se to přemístil sem. Já osobně jdu do práce a je to jich ubytování. Takže dá. Jako to vás jako práce šlechtí, takže to jakože to je pro vás plus, jo, ale... Ale prostě říkám, no, jako tady to, jako že se to vyvede takhle, že se přemyslíte sem, to jsem nečekal. A když se to tak stalo, jo, dobře, jako jo, tak snažíte se jako ten stánek udržet, no, tak uvidíme, jak to půjde dál, no. Víte, já se s váma pokecat mám tři, než to má. Tak rozhodně lepší je pokecat, než se hádat, jo. I o tom je tenhle cesta. To mě život. Ale pokud jako sem přijde někdo vysloveně proti, nebo tohle, ať v letné nebo v noci, tak je to hodně.
Vy stejně určitě, jak jste přišel, jakoby, že máte petici proti petici, tak to byla taková ironie. Petici proti stánku, co se říká petiční. Ale stejně to bylo. A za tím si stojím dál. Ale stejně to je ironie, že samozřejmě. No já jenom čekám, jestli ve středu, co tady děláte ty svoje srazy, jestli teda tady z toho stánku půjdete za ten rok, anebo... A vy to víte, budete pořádat ve středu o... Já osobně tohle z toho pořádám, ale ti, co se tady sejdou, určitě tohle z toho budou provozovat i nadál. Takže to nebudou provozovat prostě dál, jenomže místo odtamtuť, budou chodit tady odtud. Aby to ještě nebylo tak době, já teda nejdu do práce, nebo proto, protože tady říkali, že tady ne Babčenko, ale kvůli sobě. Pohodě, tak každý má práce, kdyby ne, tak aspoň brigádu, že jo, jako z ničeho se žít musí, že jo. No nic, já pokračuju dál, jo, já jsem dneska v pracovním. Chtěl jsem se zeptat na dvě věci. První věc, jestli skutečně tady z toho je tak, jak to vypadá, tak to teda, jo. A že teda skutečně tady odtud budete chodit tam, jak jste chodili, a že tady skutečně budete teda dál spát. O, telefon. To je kámoš. A víte se, já už musím, už frčím, protože už mám zpoždění. Chtěl jsem položit dvě, položil jsem dokonce tři. Mám nebo respektive mám odpovědi na tři otázky, to mi úplně stačí, přijdu příště. Dneska to je čerstvý, jo, viděl jsem to na Facebooku, tak jsem se přišel kouknout. Mám cestu okolo, že jo, musím vystoupit tady z metra. Kouknul jsem se, viděl jsem, jak to řekl Cezar, přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. Já jsem přišel, kouknul a odcházím. Tak se dej být hezky. Nazdar, na skvěle. Tak jste to slyšeli. Stánek tady bude pořád budu pořádat demošky, pořád to tady bude sloužit k tomu, k čemu to slouží. Jediné, co se změnilo, že se přemístili od 200 metrů vedle. Takže myslím, že úplně v klidu můžu petici, která má pár podpisů, změnit. Těch pár podpisů teoreticky se sbírám znova od někoho a jedeme dál.